K závěru školního roku na základní škole Smetanova již každoročně patří sportovní dopoledne. Konalo se ve čtvrtek 26. června od 9 hodin na hřišti za školou. Program zahájil ředitel školy Radek Vašek, který úvodem představil přítomným spolužákům žáky 9. ročníků, kteří se základní školou rozloučili. Žáci byli netradičně představeni pod svými školními přezdívkami. Deváťáci pak byli včetně třídního učitele Boušky obdarováni upomínkovými medailemi. Na to utvořili všechny ročníky školy Dlouhého hada a s nastoupenými žáky 9. třídy se plácnutím všichni rozloučili. Následoval sportovní program, ve kterém se v jednotlivých disciplínách utkali vždy 2 ročníky. Letitou tradicí je na Smetance také fotbalové utkání mezi učitelským sborem a týmem 9. ročníku. Zápas se uskutečnil i letos na závěr celého sportovního dopoledne a nečekaně v něm prohrál učitelský mančaft.